Deník Moje noviny. Vy jste byl tam, vy máte úplně jiný úhel pohledu, jako jo? To znamená, že běžte se vrátit zpátky na to místo, kde jste to vypozoroval a... Protože odsaď to máte úplně zkreslený výhled, jo? Takže se vrátit zpátky... Ať tu najde autobus! Maro! Autobus, ať jde sem, jo? Za náma! Deník Moje noviny.